Dobrý den, moje jméno je Vladimír Pikora, jsem ekonom a poprosili mě, abych tady promluvil o tom, jak my ekonomové vnímáme čtvrtou průmyslovou revoluci. Z našeho pohledu, z pohledu ekonoma, se docela dramaticky mění svět, mění se i samotná ekonomie jako věda, protože my jsme byli zvyklí v minulosti na to, že kdykoliv jsme něco měli, co mělo nějakou cenu, tak jsme za to byli zvyklí platit nějaký peníze. A najednou zde máme něco, co díky čtvrtý průmyslové revoluci se blíží cenově nule a přitom to pro nás hodnotu má. Ať už je to software, hudba, filmy. Najednou se ukazuje, že ta premisa, na které byla postavená ekonomie, že prostě chceme stále víc, že jsme jako lidi hamižní, se tady vytratila. Já to vidím na tom, když jsem si poprvé nainstaloval Spotify, tak jsem chtěl všechno od AC/DC, všechno od Rolling Stones, všechno jsem si to stahoval, až potom jsem vlastně zjistil, jak je to zbytečný. Prostě moje generace byla založena na tom, že bychom skladovali ty CDčka a ty kazety a kdo měl víc těch kazet a kdo měl víc těch CDček, tak ten byl na tom líp. No a najednou přichází jiný svět. My nemusíme mít nic. Nic u sebe. A díky tomu, že internet nám nabízí nový distribuční kanál, tak tady máme něco, čehož hodnota pro nás vnitřně je velká, ale ve skutečnosti za to neplatíme skoro nic. To Spotify mě stojí nějakých 5 euro na měsíc nebo kolik. To není ani hodnota toho CDčka, těch CDček mám neomezeně. Je to úplně novinka, něco, co jsme si dřív neměli představit. Díky tomu novému distribučnímu kanálu najednou můžeme oslovit miliardy lidí, což je taky něco převratného. Umíte si představit, že před 100 lety tady byl nějaký výrobce, který mohl oslovit miliardy lidí. To bylo úplně nesmyslný. No a zároveň s tím přichází ta vlastnost toho, že tady máme něco nového, že nás stojí jenom ten vznik něco a každá další kopie má nulový mezní náklady. Mě je úplně potom jedno, jestli se to kopíruje 1000 kusů nebo 1 000 000 kusů nebo miliardu, což je taky nezvyklý, protože my jsme byli zvyklí to, že jsme vymysleli ten první výrobek, ale každý další nás stál docela hodně peněz a najednou tohle se mění a navíc, co je zajímavé, je, že se to vůbec nepotřebovává. Mění se i společnost. Najednou zjišťujete, že jsme si celkem rovní. A jsem byl minule docela překvapený, když jsem viděl britskou královnu nebo britskou královskou rodinu, že oni mají taky úplně ty stejné iPhony jako každý smrtelník. Umíte si představit, že před 100 lety mají ten samý mobil jako my, jako já, který původně byl od někud z Krkonoš. Prostě tady ta chudá rodinka s tou královskou rodinkou si jsou v tomhle najednou podobný. Svět se dramaticky změnil. Takže já si myslím, že do budoucna se svět změní v tom smyslu, že to spotřební zboží bude mezi námi velmi podobné, ale budeme se lišit, budeme mít velký rozdíl v příjmech a ten rozdíl se nebude projevovat v tom zboží, ale bude se projevovat v tom, že někdo bude moct využívat nějaké služby, zejména jiných lidí, ne strojů, až bude mít prostor. Prostor a čas. Zároveň s tím ten internet a ten technologický vývoj bude dramaticky měnit průmysl. My jsme byli zvyklí v minulosti, že se všechno vyrábělo nějakým způsobem na sklad a z toho skladu teprve to šlo do nějakého řetězce prodejního, tam se to prodávalo zákazníkům. Tohle to všechno zmizí. Se myslím, že do budoucna maloobchod i průmysl budou fungovat tak, že ten středobod je zákazník. Zákazník řekne, chci to a to a v tu chvíli to k němu rovnou jde. Takže tak, jak dneska vidíme maloobchodě, ty velký řetězce, Tesco a podobně, podle mě to všechno je odsouzeno k zániku, aby prostě tohle to už nebylo, byl jenom ten výrobce, ten zemědělec, třeba já to mám u svýho masa, když rostou kuřata, tak už rostou pro mě, už vědí, že rostou pro mě, že už jsem se předtím jako v uvozovkách zabukoval. Jsou zabukovaný pro mě, pak je rovnou pro mě říznou a pak mi je rovnou dávají. Žádný mezičlánek. To samý dneska dělá Tesla s autama a podobně. A tím pádem si myslím, že najednou vznikne nový směr, kdy průmysl se propojí se službama. Dneska už to vidíte u Apple. Apple má tady jednak to, že prodává ty svoje mobily, ten hardware, ale pro něj ten biznis je to všechno ty služby kolem. A já si umím živě představit, že jednoho dne ten mobil je platební metoda. Je to vlastně souboj Androidu a iOSu. A najednou se všichni budou přijít o to, která ta platební metoda tady bude. Najednou Visa, Mastercard budou mít docela problém. A v tu chvíli se všem vyplatí i zdarma vám dá ten mobil.
Oni potřebují, abyste měli ten mobil, že máte tu platební metodu. Tady si vezmou ty peníze. A podle mě tohle propojování služeb a průmyslu bude i jinde. Umím si živě představit, že to bude i klidně u automobilového průmyslu. Že tam můžete taky platit úplně za něco jiného. Bohužel tohle všechno bude přinášet rychlou změnu a společnost tu rychlou změnu neunese. Mladí lidi to rozdechají. Starší lidi s tím budou mít problém a někteří budou z toho úplně frustrovaní. A najednou budu říkat, a někdo na to může, a můžu za to oni. A tamhle ten v tom bílém saku a tamhle ten v tom obleku, ten za to může. A objeví se extremismus, terorismus a vidíte to dneska na každém letišti. Jo? Kvůli hrstce malých bláznů si na každém letišti musím sundovat boty. V Londýně nedávno chtěli, aby šel až do slipu. Vedle mě byl nějaký Japonec, když viděl ten Versailles, tak z toho byl hotový. A sorry, jako bílej. A takže si myslím, že tady ta frustrace tam prostě bude. Předpokládám, že ta společnost se změní i v dalších věcech. Budeme mít tak rychlou dobu, že najednou přijdou populisti, kteří budou říkat, podívejte se, tady máme ten spor s těma technologickými mágama. Už to dneska vidíte, jak Zuckerberg musel jít do amerického senátu těm starým pánům vysvětlovat, jak to tam funguje, jak sbírají ty data a podobně. A oni mu tam začali říkat, že tam má ten problém. Prostě dojde k tomu sporu mezi tou vládnoucí třídou a těma technologama, že ti technologové, ti budou ti, kteří řídí tu společnost. Politici z toho budou velice nervózní, že ztrácejí tu sílu, ten vliv. Stejně tak znáte, že u nás mají ohromnou sílu odbory. Nikdo je nevolí, ale do všeho chtějí kecat. A takže máte ty tripartity. A najednou, kde budou ty odbory? Ta pásová výroba, ti chudáci, kteří prostě měli tu nejhorší výrobu, ti, kteří jsou ti hlavní odboráři, ti nebudou. Tyhle ty joby zmizejí. A jestliže tyhle joby zmizejí, tak najednou ty odboráři nemají za koho bojovat. Nemají najednou říkat, dneska říkají tolik a tolik lidí hájíme. Koho potom budou hájit? Jo, takže najednou tyhle ty super jejich joby zmizejí a ta politika bude jiná. A teď otázkou, jaká bude, a já se docela bojím, že může být horší než ta dnešní, protože to je super příležitost pro každého populistu, aby měl svůj prostor a přišel s nějakou alternativou a bojím se, že těch Trumpů tady bude víc. A teďka je otázkou, co to udělá s trhem práce. My přesně nevíme, co to udělá. Odborový svazy přišli s tím, že v příštích 15 letech o práci přijde u nás 40% lidí. Ta definice, že přijde o práci, znamená, že buď to ta jejich práce úplně zanikne, anebo se dramaticky změní náplň té práce. Řeknete, tak 40%, to je velikánský číslo, říkají to odborový svazy, no tak to je jenom to jsou keci prostě, aby tam měl nějakou sílu. Problém je, že vznikla nedávno podobná studie od Světové banky a ta říká, že to bude 45%. Ještě mnohem víc. Ještě víc, než říkají odbory. A my nevíme, kolik to teda bude. Ale můžeme si být jistí, že to bude víc jak třetina, možná to bude polovina. A když se podíváme na některé firmy, takový to globální, tak Foxconn, ten v loni už nahradil 300 000 lidských pracovních pozic roboty. Letos to má být další milion a globálně to bude ohromné číslo. No a najednou vzniká problém. A problém se ještě eskaluje tím, že odboráři nepochopili tu situaci a říkají, pojďme zvýšíme minimální mzdu. No, když zvýšíme minimální mzdu, tak máte ekonomický incentiv. Důvod, proč najednou nahradit toho člověka tím strojem, protože ten stroj prostě bude najednou levnější. V tu chvíli to má smysl. A najednou přicházejí jiní odboráři, kteří říkají tak a musíme bojovat proti robotům. To je naprostý nesmysl. Už v 19. století tady byli lidi, kteří se snažili v Británii bojovat proti tomu, když se zaváděli stroje do výroby, rozbíjeli ty stroje a víte, jak dopadly. Stali se z nich trestanci a kolonizovali Austrálii. Dneska, když se něco stane podobného, máte nějaký job, který je odsouzený k zániku, jako třeba horník, tak tam dáme nějaký dotace, pomůžeme tomu nějak a budeme se tvářit, že to má ještě nějakou budoucnost toho odvětví. No a co s tím? Je jasný, že všechny ty rutinní činnosti ty roboti přeberou, protože ten robot bude vždycky lepší než člověk. Bude rychlejší, nebude zakládat odborový svazy, bude pracovat 24 hodin denně, celý týden, nebude chtít dovolenou, nebude chtít sociální, zdravotní, prostě bude výhodnější. Takže najednou, jak bojovat proti tomu robotu? Rozhodně ne tím, že by ho šel rozbíjet, jako to dělali ty luditi,
Ale je tady jiný prostor, je tady jiná šance. Podle mě je to ve zdanění práce. Podle mě to, co se tady u nás děje, je šílený. Máme strašně drahou práci. Ve smyslu jako dalších nákladů, těch, který jsou vedle, ty, který zaměstnanec nevidí, ale vidí je zaměstnavatel. Můj názor je, že do budoucna, abychom udrželi lidi v práci, musíme změnit daně. Změnit daně takovým způsobem, abychom tyhle ty daně neplatili. A založíme nový daně. Jiný zdroje financování. Ale ne ty historický, protože jakmile bude ta práce tak drahá, jak je dneska drahá, tak prostě ty roboti nás nahradí úplně všude. No a zároveň si musíme klást otázku, jak udržet ty lidi v práci, aby byli konkurenceschopní, že jsme dělali na školství. Takže jaký by měl být budoucí zaměstnanec? No, budoucí zaměstnanec musí mít to, co robot nemá. Měl být kreativní, měl být schopný vyjednávat, měl by dokázat přesvědčit zákazníka, získat od konkurence, přetáhnout o jedno, měl by dokázat vést lidi, motivovat. No to robot nedokáže, ten nemá ty emoce. No a víte, kde je průšvih? Průšvih je, že když chcete, a já mám 5 dětí, tak já o tom něco vím, když chcete ty děti vychovávat tímhletím způsobem, tak když přijdou do školy a jsou kreativní, tak jsou sakra neposední, poznámka. Když chtějí vyjednávat, jsou sakra drzí, poznámka. Prostě, když chcete, aby se děti chovali tak, jak mají v budoucnu žít, chcete je připravit na ten budoucí život, mají ohromný problém v českém školství. Český školství s tím letím nepočítá, protože my furt jedeme takový to, jak to bylo, královsko-císařský nebo císařsko-královský s kalamářem a poslouchat, a když máte toho Igora Hnízda, tak je ještě říznou ty fakany. A teďka je otázkou, kterých ekonomik se to dotkne nejvíc. Já jsem byl minulý týden v Africe, viděl jsem, jakým způsobem jsou v Africe ty lidi placený a jakým způsobem tam žijou, to je úplně nesmysl, aby tam byli roboti. Protože tam jsou lidi ochotní pracovat v přepočtu za 2000 Kč měsíčně a jsou rádi, mají pocit, že to je dobrý job. A daleko rozumnější je dát je do takové střední Evropy. Protože tady ta výroba není zas tak složitá. Ve Švýcarsku, to je něco jiného. Když jste ve Švýcarsku, tak Švýcaři jsou mazaný, tak vám řeknou, tohle to jsou ručně dělané švýcarské hodinky. A proto jsou sakra drahý. A protože jsou ručně dělaný, tak ten robot je tady neohrozí. A pak přijdou zase s tím, že mají super léky, které vymysleli a mají tam zase nějaký nohou a zase do toho zase je tam ten výzkum, vývoj a zase tam ty roboti nevstupují, že Švýcarsko se to taky nedotkne. Ale dotkne se to těch firem, které jsou montovny. Střední Evropa v posledních 15 letech se změnila na montovny. Na Slovensku šli tak daleko, že teďka chtějí další automobilku. Třeba to nepochopili, že to není to nejlepší, prostě mít tam jednu automobilku vedle druhý, protože ta ekonomika má prostě velmi jednostranný zaměření. A tyhle ty ekonomiky, ty budou mít největší problém. Takže když se bude někde propouštět, tak určitě víc v České republice, než ve Švýcarsku nebo v Ghaně. No a najednou vzniká ohromný problém, a to je problém, co s těma lidma. My jsme tady řekli, že 40% lidí prostě goodbye, jste tady zbytečně. To samozřejmě přinese ohromný politický dopady. A co s těma lidma? Necháme je doma? Přišla taková myšlenka, která se zdá jako nová, ona ve skutečnosti nová nebyla. On o ní mluvil už v 60. letech Martin Luther King a ten říkal vlastně něco v tom smyslu, že by všichni měli dostávat peníze za nic. A najednou se teda oživila myšlenka takových těch pečených holubů až do huby, kdy za to, že jste občanem nějaké země, budete dostávat peníze. Ve Švýcarsku přišli s tím, že by chtěli, aby každý dospělý člověk dostával v přepočtu na české koruny nějakých 66 tisíc korun, a když je tam dítě, tak ještě nějaký peníze navrch. Kdyby něco bylo u nás podobného, tak všichni hlasují pro, protože to je super. Asi podobně jako vlaky zdarma. A takže ve Švýcarsku tohle dali a Švýcaři řekli, že to nechtějí. Protože to je vyspělá společnost, která uvažuje, chápe, že když dáváte někomu peníze za nic, tak tím výsledkem musí pokles aktivity a ta ekonomika bude trpět. A další problém byl, že najednou, když chcete, aby to mělo nějaký efekt, tak ty peníze musí být vyšší jak minimální mzda, jinak to je o ničem. My jsme se to pokusili spočítat, kolik by to připadalo na Českou republiku. V České republice by to byly náklady asi 830 miliard korun. Český státní rozpočet má něco kolem 1300 miliard. Je to úplně neufinancovatelný. V České republice to je úplný nesmysl. Což ovšem neznamená, že nám to v příštích volbách nějaká strana nenabídne.
je dost možný, že to bude tahák příštích voleb. No a teďka, kde na to teda vzít? No tak přicházejí s myšlenkou, že zdaníme ty roboty. Já jsem k tomu velice, velice skeptický, že budeme danit roboty, že by to fungovalo. Myslím si, že bychom se spíš měli ubírat tím, že budeme mít úplně jiný daně. A umím si představit velmi nepopulární daň pro všechny mladí lidi, a to je daň z dat. Vždycky, když se připojíte na Facebook, tečou tam ty data. A čím víc jste na tom závislí, tím víc jste ochotný ty peníze platit. A daně jsou v té logice, že my daníme jako ekonomové to, co lidi fakt potřebují. Proto byla svýho času daň na sůl a podobné věci. A takže myslím si, že daň z dat tady bude. Bude tady daň i spousta jiných věcí, které prostě běžně používáme. Ale neměli bychom danit příjmy. Protože ve chvíli, kdy budeme danit příjmy, tak opravdu ty lidi budou nezaměstnaný a budou s tím ohromný problémy. Tím se mění i společnost. Mění se, že najednou vidíme, jak ty generace, které tady jsou úplně jiný. Moje děti už dneska mě učí, jak používat spoustu aplikací, a to mi je teprve 40. A já jsem to předtím dělal se svými rodiči. A když se podívám na ty generace, jak vidíme, že ta generace po té druhé světové válce byla velmi ovlivněná tím nedostatkem, tou chudobou, tím, že pořád něco hamtali. Ta dnešní generace je naopak zkažená tím, že má všechno. I dneska skoro všichni moji kamarádi mají v domě jeden pokoj jenom na hračky pro děti. To je úplně šílený, to za mě jako nebylo. Dokonce, když jsme čekali první děti, jsme si mysleli, že budou mít společný pokoj. No, tak to taky dneska nevím. Úplně jsou ty děti jiný. A jak jsme se bavili o té práci, tak zase to je krátkodobý pohled, ale dlouhodobě ta mladá generace uvažuje o úplně jiných jobech. Třeba moje dcera přišla s tím, že by co by chtěla dělat. Chtěla být youtuberka. Rozumíte, to je úplně nový job, jo. A což znamená hodně peněz, žádná práce, kafičko, jo, a kafičko vyfotím si, dobrý 5000 a další. A takže tohle moderní generace, takhle oni si myslí, že budou žít. A je dost klidně možný, že takhle budou žít. Ale tím taky mění společnost, mění biznis. Mějí biznis v tom smyslu, že tady ta generace je ochotná půjčovat. Můj otec nebyl zvyklý právě po té druhé světové válce, že co, nechceš to půjč, že nikomu nic nepůjčil. A teďka ta nová generace vychází z toho, že si půjčují všechno. V Americe si půjčují nábytek a podobně a říkají si, že nic nechtějí vlastnit. A jsou strašně moderní, maximálně 88 věcí. Přičemž do toho započítají, že ponožky jsou dvě věci. A to vychází z toho, že najednou oni mají jinou hierarchii hodnot. Že jak pro mě ty CDčka to bylo něco, tak jako pro ně už to není nic. Jsou zvyklí, že mají všecko. A já si myslím, že to sdílení nám umožní, že se velmi snadno dostaneme k věcem, které bychom se normálně nedostali. Sdílení aut je určitě budoucnost. Tím pádem najednou každý jouda se dostane k A8, sedmičkovým baboráku. Není to problém na dva dny. A najednou se ukáže, že to, co lze sdílet, nemá hodnotu. Naopak hodnotu má to, co nelze sdílet. To je soukromí. Proto si myslím, a prostor, proto si myslím, že třeba velká zahrada, do které není vidět, to bude něco. To bude majetek. Auto? Ježiš, to bude strašný. To má každý jouda. Ale opravdu velká zahrada. S tím, jak na té planetě nás v roce 2050 bude 10 miliard. To bude hodnota. Takže si myslím, že se změní i to, jak budeme vnímat budoucnost. No a nejenom, že se změní biznis jako třeba finance, že dneska tady máme nějaký zonky a podobně, ukazuje, že už nepotřebujeme banky, umíme to obejít, protože banka je akorát zbytečně drahá, tak se ukazuje i auta, že se změní. Budou evidentně sdílený. A když máte sdílený auta, auta, který sami řídějí, tak pravděpodobně nepotřebujete tolik aut jako dneska. A teď si tipněte, kolik najednou na planetě potřebujeme aut. OECD na to dělala studii. A vychází z předpokladu, že máme takovej nájezd kilometrů jako dneska na planetě. Kolik potřebujeme potom aut, když si uvědomíte, že normálně auto nějakých 95% času za optimistického předpokladu čeká na svého majitele a stojí. Najednou budou auta, které se budou neustále hejbat. A v tom autě bude třeba 5 lidí najednou, protože prostě celá ulice se spojí. Prostě můžou se různě přidávat, ty aplikace budou optimalizovat tu cestu. Takže najednou, kolik potřebuje ta planeta aut? Polovinu? No kolik si myslíte? Jaký myslíte, že je závěr té studie? Ano, 10%. Tvrdí, že to je 10%. Mně to přijde šílený. To je mi to šílený číslo. Já si myslím, že to bude víc. Já bych to viděl někde 20%, protože jsem viděl teďka tu Afriku. To jsou samý mladí lidi, tam jsou všichni mladší než já, už jsem tam jako děda. A
všichni tyhle ty lidi budou díky tomu sdílení se chtít dostat někam, budou taky chtít do města na diskotéku a podobně. A takže ve svém výsledku očekávám, že v té Africe tam bude potřeba víc těch aut. Tam se najde víc kilometrů než dneska, tam to bude tlačit nahoru. Takže si myslím, že se nedostaneme pod 20%. Ale co je klíčový je, že tady máme ty ekonomiky jako Slovensko. Slováci se hrozně bijou do prstou, že vyrábějí nejvíc aut na hlavu. A teď mi řekněte, co ty Slováci budou dělat. Co budeme dělat my, Češi? Že prostě tady máme jednu továrnu, která dokáže generovat asi 8% exportů České republiky a najednou to nebude potřeba. Americká banka Barclays dokonce přišla s tím, že během 25 let automobilkám klesnou tržby o 40%. To je velký problém. By mělo znamenat, že mnoho automobilek nepřežije. Já si myslím, že to bude o tom, že ale ty automobilky budou generovat peníze z něčeho jiného, ne z toho, že prodávají auta, ale že tam bude nějaký poplatky spojený s navigací, poplatky spojený s datama, které do toho auta potečou a že automobilový průmysl se propojí s energetickým průmyslem, že není vlastně důvod, proč by, když budou ty auta asi elektrický, proč by to nemělo být nějak napojený na tyhle ty firmy. A protože v tom autě nebudete řídit, ale ten čas budete šetřit a někdo tam bude pracovat, někdo tam bude dělat ty mnohem hezčí věci. A někdo tam bude třeba se chtít dívat na filmy. A takže si mi představit, že najednou pro Warner Bros. To je biznis. Takže najednou si mi představit, že tam prostě bude to nějak jinak financovaný. Já si nemyslím, že to bude tak dramatický. V každém případě ten propad tam bude. A zároveň zase se vracíme k těm místům, protože ty auta budou samořiditelný. Tak všichni ty řidiči, ať už jsou to taxikáři normální nebo Uberu, sorry jako líto, všechny tyhle joby zmizejí. Zároveň všechny ty profesionální řidiči kamionů, že když dneska ve Francii vymysleli to, že chtějí, aby český řidič ve Francii měl minimální mzdu aspoň jako Francouz, což znamená asi třikrát větší než běžný Čech, tak v tuhle tu chvíli se ukáže, že zase je efektivní tam mít samořiditelný kamion, než aby tam byl český řidič. Prostě ženeme se k tomu, aby tato práce skončila. A řekli mi, abych byl stručný, já fakt budu stručný. Takže můj závěr a řešení je. Měli bychom mít nižší daně, měli bychom mít jinou strukturu daní, úplně nové daně. Naše děti by měly být počítačově gramotný. Já se dost věnuju finanční gramotnosti. Chodím do základních škol pomáhat učitelům s tou finanční gramotností a je to naprosto žalostný. Víte, proč to je žalostný? Protože ty učitele, kteří by měli ty děti učit, jsou sami předlužený. A vždycky, když odcházejí, tak se brečí a říkají, je to, kdybych věděla, kdybyste mi to řekl, tak jsem se nepředlužila. No a ty lidi mají učit i tu počítačovou gramotnost, takže to je žalostný. A ona tady navíc není žádná touha potom to obyvatelstvo vzdělávat, protože na těch blbcích se vydělává. Když budete mít všichni chytrý, tak nevyděláte na nikom. Co je evidentní, je, že tady budeme potřebovat ještě rychlejší a levnější internet, ne to tady je dneska. A budeme se muset učit neustále všichni. Já sám se neustále učím. Každý by se měl učit. Ta představa, jakože jednou si někdo udělá vysokou školu, tak a jaká je machr. Teďka jako to zvládne, to je úplná blbost. Bohužel tím se zase dostávám k tomu školství. My potřebujeme úplně jiný učitele, ne ty stávající. My jsme se měli s těma paní učitelkama rozloučit, že problém je, koho tam dát, že tam to potřebuje nějaký mladý muže, no a ty zase budou dělat nějaký jiný biznis, takže tam není žádný jednoduchý řešení. No a hlavně ta message je teda, že nás budou všichni ty odboráři strašit, že práce nebude, tak práce bude, ale bude úplně jiná, nebude v odborových svazech. A budou tady taky nový rizika, ať už to jsou hackři, ať už jsou to ty frustrovaní prepeři, kteří nás připravují na to, že bude blackout. A podle mě ten blackout bude, i když mi spoustu lidí bude říkat, že nebude. Ale bude to super, super roznětka k tomu, že už minule, já jsem si postavil studnu a přišel ke mně jeden chlap a říká mi, máš jsi skloudovanou tu studnu? A říkám, no mám, to jsi udělal špatně. Až bude ten průšvih, tak oni budou vědět, kde máš vodu. A oni ti ji vezmou. Takže když potom se mi lidi ptají na to, jaký je nejlepší povolání do budoucna, tak říkám psychiatr. Protože tyhle ty lidi ty tu změnu neunesou. Vážení, měl jsem málo času, takže jsem vám řekl jenom velmi málo. Koho by tohoto téma zajímalo víc, tak jednak si může koupit moji knížku Robot na konci tunelu. A jednak, pánové, můžete mi psát na tuhle, a ono to nesvítí, na tuhle e-mailovou adresu a já vám tu prezentaci pošlu. Dámy, je tam telefonní číslo.